Vážení přátelé, zdravíme vás z Dětského jezera a podařilo se nám konečně první pěkná ryba po sérii sumců, no, po nějaký kaprse pěkný mi taky vyhák těsně před poběrákem, ale teď se poved nádherný výstavní Dětský hoďák. Pojďte se na to kouknout, to je zvíře. Kapr, pro kterýho jsem přijel, nádherný, prostě premiérový tady, obluda. Ty ryby jsou tu fakt nádherný. Kormidlo obrovský, no. Pěkná pomalá jízda. Takže jsem spokojený a půjdeme rychle zavést, dokud berou. Máme poslední den rybolovu, tak ještě doufejme, že se povede větší, který tady určitě jsou. Zatím. Ty kůžky dost černalé.